Jak už jsem říkal, klopné obvody mohou být sestaveny z čehokoliv, tedy z jakýchkoliv spínačů řízených, tedy z relátek, elektronik, transistorů, nebo i z logických hradel. V číslicové technice nebo v mikroelektronice jste se možná setkali s klopnými obvody typu JK, RS a D. Podíváme se tedy nejdříve na bistabilní klopný obvod z hradel NAND. A připomeňme si, hradlo NAND má takovouto schematickou značku, pokud by toto bylo AB a tohleto Q, tak pravdivostní tabulka vypadá nějak takhle. Tadyhle by byla funkce AND a tadyhle by byla Q rovná se NAND. 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. End je logický součin, 0 krát 0 je 0, 0 krát 1 taktéž, 1 krát 0 stále 0, 1 krát 1 je 1. Negace těchto výsledků jsou 3 jedničky a 0. Ten klopný obvod RS vypadá následovně. Máme dvě hradla NAND. A navzájem je zavazbíme zpětnými vazbami. Takhle a takhle. Tohle pro nás bude ten výstup Q, tohle bude jeho negace, výstup Q s čarou. Tadyhle řekněme bude výstup, vstup S, tady vstup R. Klidový stav těch vstupů je v logické jedničce, takže já musím napsat, že jsou to jako jakoby negace S a R. A teďko řekněme, že nějaký statický stav, stabilní stav, bude mít tady nulu a tady jedničku. Pokud je tady nula, tak tady je jedno, co je, ale necháme tam jedničku. A tadyhle vidíme, že je jednička a tady musí být taky jednička, aby to dalo nulu. Takže tohle je první stabilní stav. Co teď uděláme? Teď provedeme na S, přivedeme takovýto impuls. Takže S překlopíme do nuly a v ten moment se nám tady objeví jednička, protože to S znamená set, nastav Q na jedna. S rovná se set Q na jedna. V momentě, kdy se tady objeví jednička, tak se ta jednička objeví i tady. A tím pádem tady máme dvě jedničky a tady se nám objeví nula. V tuto chvíli jakýkoliv další záporný impuls na set, tedy nulový impuls na set, už s tím nic neudělá, protože při jedničce zde je v podstatě jedno, co tady je, protože tady se objeví taky nula. Takže 0 a 0 a 0 a 1, to je to samé, to je vždycky jednička. Vstup set už to teď nemůže ovlivnit. Teď to ovšem může ovlivnit vstup reset, takže máme druhý stabilní stav. A teď provedeme reset. To znamená, na R přivedeme inverzi impulzu a R znamená reset, tedy vynuluj Q. No a on to samozřejmě udělá, protože v tuto chvíli, tadyhle to musím vrátit do jedničky, v tuto chvíli tadyhle stále jednička a v tuto chvíli, když udělám ten reset, tak já tadyhle udělám nulu do jedničky a tadyhleta nula do jedničky mi to v podstatě tadyhle přehodí zpátky do nuly. Takže opět jeden bit statické paměti, ale ovládaný dvěma vstupy. Abych to mohl ovládat z jednoho místa, tak jak u toho transistorového, tak u tohohle obvodu tady předtím ještě něco musím mít, co mi ty impulzy bude rozdělovat do jednoho nebo druhého vstupu, případně u těch transistorů do jedné nebo do druhé báze. Takže ten minimalistický
klopný obvod, který slouží jako paměťová buňka, neobsahuje tranzistory 2, ale 4. Tak, tohle je tedy vystabilní obvod typu RS. Podíváme se na další. Tak, v číslicové technice se vyučuje ještě obvod, bystabilní obvod JK. Pro elektrotechniky platí, vzpomeňte si, nalistujte si číslicovou techniku, pro informatiky platí, vy jste číslicovou techniku neměli, podívejte se do mikroprocesorové techniky, jestli jste se tam tím zabývali, pokud ne, tak hold obvod JK přeskočíme a budeme se dál zabývat klopným obvodem typu D. Čili bistabilní klopný obvod typu D. Já ho tady nebudu rozebírat vnitřně, on se sestává asi tak, tuším, z 9 hradel NAND, ale podíváme se rovnou na jeho blokové schéma zvenčí. Je to obvod, který budeme dost často na něco potřebovat. On má vstup T, nebo také CL jako clock, T jako timing, a má vstup D jako data. A pak má výstupy Q a Q s čarou, klopný obvod D. Jak se ten klopný obvod chová? No, chová se tak, že dokavať mu nepošleme časový impuls, tak je mu úplně ukradený, co má na vstupu D. Q je v nějakém stavu. Q je v nějakém stavu. 1 nebo 0, H nebo L, to je jedno. H nebo L. Q s čarou je přesná inverze toho Q. Na datech může být cokoliv. T nebo také CL, znamená timing, nebo clock, hodiny, ho ovládají buď náběžnou nebo sestupnou hranou, podle toho, jak je zkonstruován. Takže jsou dva typy. Buď to reaguje na náběžnou hranu, nebo reaguje na sestupnou hranu. Takže bych to musel udělat jakoby takhle. No, a co se stane? V okamžiku, kdy přijde to časování, tedy náběžná nebo sestupná hrana, na vstup T, takže když T, tak se data objeví na Q. Jinými slovy, pokud by na datech byla nula a na Q taky, tak se ta nula přepíše na to Q a nula tam zůstává. Pokud by na datech byla jednička, tak se přepíše jednička na to Q místo té nuly. A naopak, kdyby na Q zrovna stávající stav byl 1, na Dčku byla nula, tak inicializací vstupu T se ta nula přepíše na Q, pokud by na obou byly nuly, tak se tam nepřepíše nic. K čemu se tenhle ten klopný obvod dá velmi dobře použít? My ho můžeme použít například na děličku dvěma. Stačí, tadyhle vezmeme T, když ten vstup, já to budu psát dovnitř tentokrát už, T, D, Q a Q s čarou, pokud to takto zacyklíme, znamená to, že při každém impulzu na hodinách, na T, se nám otočí výstup, protože na Q s čarou je vždycky opak toho, co na Q, a my si ho přivedeme na vstup D, takže pokud to budeme budit, a já si tady nakouknu do taháku, jak to budu budit, musím to budit sestupnou hranou, už to vidím. Ne, teď to nebudeme ještě budit sestupnou hranou. Řekněme, že na T bude takovýto průběh. A podíváme se, co bude na Q. Řekněme, že to bude reagovat na zestupnou hranu.
A na počátku předpokládejme, že na Q byla 0. Z toho vyplývá, že na Q s čarou musela být jednička. V momentě, kdy přijde impuls, tak se tohle Q s čarou přepíše datama na Q, takže to Q mi vyskočí na 1. A Q s čarou spadne na 0. V případě, že přijde další impuls, tak se tato 0 přepíše sem a tady se objeví inverze. Takže, a to udělá s každou hranou znova a znova. Takže mi to udělá nějaký takovýhle průběh. Tak a všimněme si, co to vlastně udělalo. Jestliže tohle je perioda T, tak tohleto je perioda 2T. A jestliže F se rovná 1 lomeno T, tak to znamená, že ten druhý průběh má frekvenci poloviční. Tedy klopný obvod D, který zapojíme tímto způsobem, se chová jako dělič frekvence dvěma. Pokud bychom těchto klopných obvodů za sebou zapojili do kaskády řadu, znamená, udělali bychom toto. A bylo by jich třeba N. Čili první, druhý a NT. Všechny je krásně zacyklíme. D, Q, Q s čarou, pro všechny to bude platit úplně stejně, tak tady bude nějaká frekvence F. Tady bude F lomeno dvěma. Tady bude F lomeno dvěma, tedy F lomeno dvě na druhou. A z toho vyplývá, že na výstupu bude F lomeno dvě na entou. Takže my si můžeme krásně udělat dělič frekvence číslem dvě na entou. Pokud bychom potřebovali například přesný hodinový signál, to znamená vteřinový signál s frekvencí 1 Hz, třeba pro řízení hodinek, no tak je to velmi jednoduché. První dojem, seženeme krystal na frekvenci 1 Hz a sestavíme oscilátor. Ano, fungovalo by to, ale pokud by to byly náramkové hodinky, tak byste si za sebou na vozejku vezli ten krystal. Protože ten krystal by byl obrovský. Pokud ten krystal má být rozumně malý, tak začíná někde na desítkách kilohertz. A jedním z takových nejjednodušších krystalů máme krystal na frekvenci rovno 2 na 15. 2 na 15. Jo. To je nějakých 30 něco kilohertz. No a za ním máme kaskádu 15 klopných obvodů D. Takže máme oscilátor. Ten obsahuje krystal na frekvenci 2 na 15. A tady je kaskáda 15 děliček frekvence. A tady máme jakou frekvenci? Tady máme frekvenci 1 Hz. A protože je to krystalový oscilátor, tak ta frekvence bude relativně přesná. Pokud ten signál o frekvenci 1 Hz přivedeme na krokový motůrek, který má 60 kroků a je na něj přišrubovaná vteřinová ručička hodin, tak na minutovou a hodinovou ručičku už to převodujeme ozubenými koly, stejně jako se to už dělá několik set let a máme relativně přesné nástěnné hodiny, třeba takové, jaké jsou tamhle na zdi, co jsou mimo záběr kamery.